A dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je v současné době desátá tenistka světa, Petra Kvitová. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste dneska ještě odpoledne hrála, že jo? Hrála, no. Co jste hrála? Tenis teda asi? Tenis, překvapivě. Ale vy jste hrála tady nějaký turnaj ve Strmavce, že jo? To jste odřekla přitom nějaký zahraniční, ale že jo? Ano, přesně. To jste taková vlastenka? Taky tak, trošku. Taky tak, jo. Prosím vás, jste desátá teď, jo? Jsem. Ono to propuklo teda loni nějak, když jste se dostala do semifinále ve Wimbledonu, že jo? Tak to byl takovej první, dá se říct, velký naraz. To máte odtamtud? Ano. Můžu se mrknout jenom, mně se to málo kdy dostane jako do ruky. Taková věc, ale jak se to stane, že tak bušíte do toho pořád stejně, ne? Do toho balónu a najednou je člověk prostě v semifinále Wimbledonu. No mě to taky překvapilo. Tak právě, jo. No. Je to výhoda, že jste vysoká? Tak jak v čem? Hůř se pohybuju, ale... A proč se hůř pohybujete? Protože ti menší jsou rychlejší. Jo. To rád skučím. A tak je nevidíte tak dobře, že jo? Tam, kde lítá, hele, kde je? Kde je vám ta páska, ne? No. Kde on je? Hele, kam to dá? Ale vyhrajete levou rukou, že jo? Ano. Tak to je taky asi výhoda, ne? Asi je to výhoda, nás je málo, no, těch leváků. To zní divně, nás je málo leváků. No, v tenisovém okruhu, myslím. No, ale tak oni ty údery od vás jsou vlastně obráceně, ty rotace, že jo, takže... No. Je to nezvyk pro ně. Je to pro ně nezvyk. Říkají vám to? No, neříkají, ale myslím si, že si to myslí. Jo. A jak jste na to přišla, že si to můžou myslet? Jako? Protože když s nima hraju, tak jim to trošku vadí. A jako, je slyšet, že tam řekne levačka mizerná, jo? Ne, to ne. Ne? Ne. No tak jak, jako koukáte na ně a říkáš si, tuhle dotaci si ještě neviděl. Spíš tahle ta ti vadí, no. Tohle vadí. A vy máte pak ještě nějaký svůj úder, ten nějaký ten fulnecký, nebo jak tomu říkáte, že jo? Fulnecká hokejka, no. Fulnecká hokejka, no. A co to jako je? To jako, to tak nazýváme s trenérem, to je takový ten backhand křížem. Tak to je standardní úder, ne? Jo, ale já to dám takovou plackou a oni už to většinou nemají potom, ty holky. A vy to dáte plackou? No, ono se to moc netočí ten míč, myslím. Tak letí plocho. Ale jak to uděláte tou rukou, že no, se to netočí? Tak nějakým ukažte. Zápěstím, já nevím přesně. Jo, vy to tam fláknete a... No, zavřu oči. Jo. Zavřete oči a říkáte si fulnecká hokejka, jo. A on tam zoufale pobíhá, ten druhý halový balok. No a tatínek ještě má nějakou radu občas tenisovou? Málo. Jo. Už to spíš přenechal všechno trenérovi. No a trenér, jak ten to s váma dělá, je na vás jako milej, vlídnej, nebo naopak řve a takový... Ten to pozná, co na mě platí. Jo. Někdy a jak je. To pozná? Je někdy medovej, takový... někdy je. Medovej až jo. To je jako hodnej. A někdy zlej. Není zlej, ale přísnej. Přísnej, jo. A on pak, když hrajete, tak sedí na tribuně? Ano. Jo? A dělá nějaký posuňky na vás? Tak vždycky se mě snaží pozbudit a někdy mi sem tam něco řekne, no. No pozbudit, jakože na vás dělá takhle, nebo? Třeba. Jo? A vy ho vidíte tam? Já ho vidím, já si ho najdu hned a jsme propojeni. No a vy jste taková klidná hráčka, zatím působíte docela klidně, že jo? Oni jednak jsou takový ty hekaví, to vy ani nejste, tak? Je pravda, ale že někdy taky heknu. Já taky. A dokonce i mimo hru. Ne, ale jsou takový ty úplně. Aha. Si člověk říká, co se děje, a on je tenis někde, že? To poznáte. Všimla jste se? No, aha. No, tak u těch ženských je to takový zvláštní, no. Člověk si říká, je to tenis, mělo by to mít takovou noblesu, a ono je to, jak kdyby tam mlátila v dolech někde, že? Ale pravda. Vy taková nejste zatím. Snažím se. Jako, taky máte puzení? Tak někdy třeba, když je vypětá chvíle, nebo už je dlouhá výměna, už nemůžu, tak... No tak to bude, to si řeknu. No, a co rozhodčí? Rozhodčí dobrý. Jo. Jo. Teď jsou ty
oka, jo, takže si můžeme pomáhat. Že si můžete pomáhat. No a teď, když jste teda desátá na světě, což je fantastický úspěch, taky vy jste nováček roku podle světový. Co se tomu říkala, že jste nováček roku? Tak bylo to překvapení, no. Určitě to jsem vůbec nečekala, že nějaká cena taková je, takže jsem byla překvapená hrozně. No kolikátá jste byla, když jste vyrážela třeba do Wimbledonu? Když jsem vyrážela do Wimbledonu, tak jsem byla taková 60. 60. Mm-hmm. Jsem se vypustil, nevím, že jste takový tenisový automat trošku a to tam tohle, fajle, vyjdu matchball, to vyhraju, že jo, budu klidná, ale ne, to může být velká přednost vaše, taková nervová odolnost nebo psychická odolnost. Tak já doufám, že je, no. Je, a to jste měla i předtím třeba ve škole nebo doma nebo... Vždycky jste byla takový klidňas jako? Většinou asi jo. Jo. Mm, ale když jsem trénovala s taťkou někdy, tak samozřejmě to tam vybuchlo mezi náma. S taťkou samozřejmě tam to jde rychle asi, že jo. No ale takhle na kurtu to se jen tak nestane teda, že by vás něco vyloženě podráželo, nebo když je to blbě písknutý a rozčilí vás to? To mě štve, ale jenom chvilku, protože stejně vím, že s tím už nic neudělám. No a máte teď nějaký koncept, jak si držet kondici, formu, ono to taky není, že jo, tak jednoduchý. Tak o to se taky staje trošku ti trenéři. To necháte na nich vlastně, co vám je do toho, a že já jo. A já si dělám to svoje. Ty si děláte to svoje a oni ať se postarají, abyste zůstala. Abych zůstala? No desátá na světě aspoň. Aspoň. Což no. Je krásný. To jo. No a ten partner? Co? Co on tomu říká? Je rád. Je rád? Je rád. Jak no. Jsi to poznala? Tak si to myslím. Jo, říká mm-hmm. To? Říká. Co říkal? Jsem rád? Ano, třeba. Říkal, to seš dobrá. Ne, to ne. To až takhle daleko ne. Až takhle daleko jste nezašli, jo. Ne, tak má radost, když vyhraju. Jak se to projevuje? Jako já mám radost, když on vyhraje. Jak se to projevuje? Poskakuje. To nevím, já jsem ho neviděla. Jste, a říkal vám to, jako, že má radost. Ano. Jo. No ne, tak taky, že jo, to na to má vliv. On by se měl starat o to, abyste byla v dobrým psychickém rozpoložení, ne? Tak on se má taky starat sám o sebe, no. Aby taky dobře pinkal. Jo. No. A to jste mu taky řekla, jo. Starej se taky o sebe, aby dobře pinkal. Ne, pojď se tak... kolikátej, ty seš tak jako... Ne, to tak... taková něžňunka, ale veď, ne? To jsem mu neřekla. Ne, ale ne. Tak jako... Já tomu nerozumím, starej se o sebe, já se budu starat taky ne, o sebe tak a pak každý, se sejdem. Každý máme jakoby ten svůj režim. On je teda strašně nadanej taky, prej. Taky, no. Že jo, no, no. Taky nějaký objev tady zase místní, ne? No, je. Že jo? Mhm. Jste oba loňský objevy, nebo co? Ano. Ne, já ne. Jo, vy jo? Já už jsem byla předtím. Nebo jsem taky teď? A víte, že uvažuju, že bych vás začal trénovat já? Já bych na vás zkoušel takhle a pak bych se hned vyfotil všude. To jsem já, Petra, vedu jí, jak to jde, no. No ne, vy jste objev světový tenisový nováček roku, mm-hmm. Že jo? A on je zase talent roku, nebo jak se mm-hmm. To jmenuje, že jo? Mm-hmm. Ano. No ne, tak ujasnili jsme si to, vy jste to nevěděla přesně. Já jsem si to spletla. Vy jste si sebe spletla s někým cizím? Já jsem byla taky talent roku, ale už je to jako v díl. Česku, myslíte? Ano. No to jste byla, to už je díl. To už je díl. A on je o něco mladší než vy, že? Ano. A oni to považují za takovou pikantérii dneska. Já nevím proč, no. To jsou debilní, ne? Prostě, si to můžete dovolit, tak co ne, že? Tak. No. No ne, všimla jste si to jako, u nás se zase úplně hroutili z toho, že já jsem menší než Ivanka třeba. A to přece nevadí. No vůbec to nevadí. Naopak, ty daleko hezčí. Jo? A já to doháním tím, že se snažím vypadat mladší zase. Co je tady někdo věku? No ne, ale takže budete teďko hrát, co to půjde. Roland Garros, co je potom? Potom turnaj před Wimbledonem, Eastbourne. Potom Wimbledon. Tam tráva se... to je pro vás dobrý, ne? To ráda. Těším se. To ráda. Těšíte? Mhm. A co vy tak nejradši hrajete? Když to je podle vašeho gusta, tak to je co? Bomba servis, to je jasný. Bomba forehand, bomba backhand. Bomba forehand, bomba backhand. A tak to je zajímavý pojetí. No, to ale zatím je to bomba tenis, to je pravda. Petra Kvitová!